úterý krátce po 14. hodině zahájil insolvenční správce Přemysl Kamenář v budově okresního soudu v Litoměřicích přezkumné jednání ve věci podvodů firmy Frital. Pro velký počet věřitelů bylo přezkumné jednání přesunuto do zasedací místnosti budovy Litoměřického okresního soudu, protože zasedací místnost je největší, kterou justice v severních Čechách má. Do jednací síně Litoměřického okresního soudu přišla více než 132 poškozených zákazníků, kteří na jednání roudnické firmy dodávající plastová okna doplatili. Také oni se svou pohledávkou v termínu přihlásili ke krajskému soudu v Ústí nad Labem. Ostatní poškození, kteří termín 14. února nestihli, bohužel do řízení zařazeni nebudou. Škoda, které se firma Frital na lidech dopustila, se vyšplhala na 38 milionů korun. Insolvenční správce hovořil o majetku firmy, jehož hodnota však není v takové výši, která je na uskupení všech věřitelů potřeba. Konkurzní správce kalkuluje s nemovitostmi, kancelářemi a 5 firemními vozy z celkem 30. Zbývající vozy budou nyní v hledáčku policie, která zahájila po firemních automobilech pátrání. Do majetku už nelze započítat vybavení kanceláří, protože kanceláře v sídle v Roudnici nad Labem jsou již rozkradené. Navíc na nemovitostech váznou zástavy. Nelze tedy očekávat, že budou věřitelé uspokojeni, uvedl to insolvenční správce Přemysl Kamenář. Já jsem si dal zakázku za 152 tisíc, což je jako docela dost, co jsme si vzali na to půjčku. A byl jsem vlastně tou jednatelkou dokonce i přesvědčovaný, že firma běží, že všechno funguje, jak má. Jo, dělal jsem si to v Rumburku. Jo, takže jako pobočka Rumburk. No. Takže jsem si vlastně i zjišťoval, jestli tohle ta firma má. Měla hodně poboček, že jo, po republice. Asi 25, tak to člověk říkal, tak jako nechal se ukláchlit trošku od jednatelky, že všechno běží. No a dali jsme teda celou částku, no. Tam je čekací doba 6 až 8 týdnů, takže jsem čekal celou tu dobu, občas jsem zkusil zavolat, jak to vypadá, takže mě ujišťovali, že všechno je jako na dobré cestě. No ale do 8 týdnů měli oni jako možnost, že ho vyčerpat. Až ji vyčerpali, tak jsem hned vlastně už tušil, vlastně hned po těch 8 týdnech jsem volal co a jak, ani ne 8 týdnech a už vlastně nebrali telefony. To už jsem věděl, že vlastně jsem si jako naběh, no. Protože člověk, který okrade takovou spoustu lidí, ten by měl už sedět. Ten, kdyby byl v Americe, tak už dostane 20 let. A nebo u nás by měl být správně aspoň ve vyšetřovací vazbě, aby neutek. Nechápu, že ho jako, že na ní neuvalí šetřovací vazbu. Součástí přezkumného jednání byla schůze věřitelů, na které se volil věřitelský výbor. Nyní se bude jednat o způsobu řešení úpadku, který navrhly 3 zaměstnankyně Fritalu, které nedostaly výplatu. Majitele firmy, která měla pobočky v 25 městech celé republiky, byly až do 28. prosince Pavel Červený z Roudnice nad Labem a Aleš Brázda z Lounek. 28. prosince byla firma přepsána na Solta Daniše ze Slovenska. Už 20. prosince minulého roku bylo ale zahájeno insolvenční řízení.